Římské fórum bylo v antické mytologii centrem politického, obchodního a justičního dění. Největšími budovami byly baziliky, kde probíhaly soudní procesy. Počet obyvatel Říma závratně stoupal a fórum se stalo příliš malým. V roce 46 před Kristem dal Julius Caesar vystavět nové fórum a jeho příkladem později následovali všichni císařové Augustem počínaje a Trajánem konče. Celým fórem vedla posvátná cesta Via Sacra, po níž kráčela náboženská a triumfální procesí ke Kapitolu. Až do 18. století, kdy se začala s vykopávkami, byly obloukem Septima Severa a sloupy Saturnova chrámu do poloviny zakryté vrstvou země. Archeologické práce na fóru stále pokračují a jsou odkrývány ruiny z různých období historie Říma.